Fraktion, sehr geehrte Damen und Herren. Vážené a ctěné dámy a pánové. Auch von mir vielen herzlichen Dank für die freundliche Einladung, insbesondere an den Hausherrn Zdeněk Fitaček und an Tomáš Čidlina, der uns hier vor Ort so gut betreut. Ich freue mich sehr, bei Ihnen ein paar Worte sprechen zu dürfen. Také já vám děkuji za laskavé pozvání, zejména panu řediteli Zdeňku Vitáčkovi a Tomáši Cidlinovi, který se o nás zde tak dobře stará. Velmi mě těší, že zde mohu pronést několik slov. Als vor rund einem Jahr bei uns in Walkreiburg die Archivübergabe an Česka Lipa erstmals zum Thema wurde, war ich als Museumsleiterin gefragt, ob denn auch das Museumsgut des Haidaer Archivs übergeben werden soll. Když se u nás ve Valkrajburgu před zhruba rokem poprvé objevilo to téma předávání archivu do České Lípy, tak se mě jako ředitelky muzea ptali, jestli byste měli předat i sbírkové předměty z haidského, novoborského archivu. Heute kann ich sagen, diese Frage wurde zum Glück positiv beantwortet, denn viele interessante Museumsstücke sind nun in dieser Ausstellung präsentiert. A dneska musím říct, že naštěstí ta otázka byla pozitivně zodpověděna a tak je dneska na této výstavě vlastně k vidění spousta zajímavých exponátů. Wie schön und sinnvoll, dass beides, die Archiv- und die Museumssammlung, zusammengehalten und vollständig übergeben wurden. Je pěkné a smysluplné, že obě části, jak ta archivní, tak ta muzejní sbírka, byly zachovány pohromadě a předány kompletně. Ausschlaggebend für meine Zustimmung waren für mich damals aber nicht nur fachliche Überlegungen, um die Sammlung als Ganzes zu erhalten. Vielmehr sehe auch ich in dieser Übergabe den großartigen Anlass, miteinander durch einen dauerhaften und lebendigen Dialog zu treten. K mé tehdejší kladné odpovědi mě vedly nejen odborné úvahy, abychom sbírku zachovali jako celek, ale vidím v tomhle předání také skvělou příležitost k tomu, abychom vstoupili do trvalého a živého dialogu. Denn uns verbindet nicht nur der Blick zurück in eine lange gemeinsame Geschichte, sondern auch der Wunsch zur Versöhnung und die Hoffnung auf ein friedliches Zusammenleben in Europa. Ein Miteinander, das es heute und auch in Zukunft positiv zu gestalten gibt. Protože nás nespojuje jenom pohled zpátky na dlouhou společnou historii, ale i touha po smíření a naděje na mírové soužití v Evropě. Na spolupráci, kterou je třeba budovat pozitivně dnes i do budoucna. Daher freue ich mich ganz besonders und vertraue darauf, dass die Feierlichkeiten in Walkreiburg ebenso wie heute Abend diese Eröffnung nur der Auftakt für weitere Begegnungen sind. A o to víc mě těší a věřím, že oslavy ve Walkreiburgu, stejně jako to dnešní, ta dnešní vernisáž, jsou jenom začátkem dalších setkání. Und tatsächlich gibt es dafür schon erste Überlegungen, denn im nächsten Frühjahr möchte der Förderverein Stadtmuseum Walkreiburg einen Besuch bei Ihnen in Česká Lípa machen. Geplant ist eine mehrtägige Busreise vom 8. bis 11. Mai mit Stadtrundgang, Museumsbesuchen und Ausflügen in die nähere Umgebung. A skutečně už jsou první plány. Na jaře příštího roku bych chtěl spolek na podporu Městského muzea ve Waldkraiburgu navštívit Českou Lípu, a to na několik dní autobusem od 8. do 11. května prohlédnout si město, navštívit muzea a podnikat výlety do okolí. Ebenfalls schon in Planung ist eine Ausstellung unseres Stadtarchivars über Hubert Rösler, die wir natürlich gerne unterstützen und nächstes Jahr in unserem Stadtmuseum zeigen werden. Im Februar 1900 geboren, war Hubert Rösler ab 1950 der Bürgermeister der damals frisch gegründeten Gemeinde und späteren Stadt Walkreiburg. A rovněž probíhá příprava výstavy našeho městského archiváře o Hubertu Röslerovi, kterou samozřejmě rádi podpoříme a příští rok představíme v našem městském muzeu. Hubert Rösler, narozený v únoru 1900, byl od roku 1950 starostou tehdy nově založené obce, později města Waldkraiburg. Aber da sich die Ausstellung nicht nur auf seine Walkreiburger Zeit beschränkt, wird auch Material aus Hirschberg am See, und anderen Orten der Region zu sehen sein, wo Hubert Rösler nach seinem Studium in Prag als Architekt gewirkt hat. Also wieder ein spannender Anknüpfungspunkt und es ist geplant, diese Ausstellung auch hier zu zeigen. Výstava se nebude omezovat jenom na jeho působení ve Waldkraiburgu, ale budou tam vystaveny také materiály z DOX, tehdy v Hiršbergu a Mzi a z dalších míst regionu, kde Hubert Rösler po svých studiích v Praze působil jako architekt.
Takže opět zajímavé pojítko. A tato výstava by mohla být představena i zde, v tomhle regionu. Und nicht zuletzt gibt es mit dem Glasmuseum in Novi Bor ein weiteres Thema, das uns eng verbindet. Denn Waldkraiburg hat seinerseits ein Glasmuseum mit dem Sammlungsschwerpunkt Nordböhmen. A pak je tu ještě jedno pojítko, a to je muzeum sklářské muzeum v Novém Boru, protože Waldkraiburg má také vlastní sklářské muzeum, které se zaměřuje právě na ty sbírky ze severních Čech. Unser Museum geht auf das Selbstverständnis der Waldkraiburger Glasleute zurück, die nach dem Krieg aus der Region Haida und Steinschönau nach Bayern gekommen waren. Sie gründeten in Waldkraiburg eine Mundglashütte und damit eine kurze, aber intensive Zeit der Glasherstellung und Veredelung in böhmischer Tradition. Naše Museum navazuje na identitu sklářů z Waldkraiburgu, kteří po válce přišli do Bavorska z Haidy, tedy z Nového Boru, a ze Steinschönau, z Kamenického Šenova, a ve Waldkraiburgu založili huť a tím začalo krátké, ale intenzivní období výroby a zušlechťování skla v té české tradici. Daher gibt es natürlich viele Schnittmengen zu Ihrem Haus in Novi Bor. Ich freue mich sehr darauf, Ihr Glasmuseum, das ich zuletzt vor vielen Jahren besucht habe, möglichst bald kennenzulernen. A proto máme mnoho styčných bodů s vaším muzeem v Novém Boru a já se velmi těším, že to sklářské muzeum budu moci poznat. Zum Schluss möchte auch ich mich noch vielmals bedanken für das herzliche Willkommen in Ihrem Haus, in Ihrer Stadt und Region. Mögen sich noch viele schöne und bereichernde Gelegenheiten finden, um den fachlichen und den freundschaftlichen Austausch zu pflegen. A na závěr bych vám také chtěla mnohokrát poděkovat za vřelé přijetí ve vašem muzeu, ve vašem městě a regionu a přeji si, aby se ještě naskytlo mnoho krásných a obohacujících příležitostí, jak pro odbornou, tak i pro přátelskou výměnu. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit für diese zweifache Rede und ein ganz großes Dankeschön an die Dame, die die Übersetzung hier so hervorragend gemeistert hat. Takže já vám děkuji za pozornost, za tuhle tu vlastně dvojí řeč a děkuji za skvělý překlad.